máte další virus. Ano, je to trošku zákeřné, ale ty dřív zíbeček. Stoupá z hůru, jo, je to těžký, je to těžký. Jo, já to odpočítám na chvilku, to máme času dost. Já jsem furt zvědavý, co on na to řekne, protože on to neví. Jo. A tam, ty tam zaťukáš a já budu skolený. Jo. Už to bude za chviličku, už to jo. Bude, už to bude. Jo. Já si říkám, můžu představit, vlastně neschodí, jo? Bude to absolvovat jen. Masakr. Já mám takovou radost, jo, že tak dopadlo. A na začátku jsem měl normálně z toho už. Chceš si odpočnout chvilinku? Jo, já jsem dobrý. Jo? Jo, začíně. Držím tě, kdyby něco, tak tě držím. Já mám sílu jako bejk. Jo. A jsem malý píček. Jo. Co nám když řekne komorníkos? Jde nová jivenicma. No. Je to. Já mu řeknu příště, jak udává vejta. Jo. No, už ještě dáme jedno, no. Tak, odpočívej v klídečku. To je ale výkon od tebe, to je výkon. Jo. Jdeme, ať to mám za sebou. Tak. Jak se říká ve sportu, neznáš bolest. Viděl jsi Rocky Balboa film? No. Rocky. Jo. Ty jsi jako Rocky. Už to bude. Já chci trošku potichu, abychom ho překvapili. Překvapíme. No. Jo, pomaličku. Ty si odpočni chvilinku. Počkej, já se podívám. Drž se. Ještě to už je ono. Jo, ještě jedno. Pak už si dneska odpočneš a... Jo. Zítra jenom odpoledne, to dáš dolů a... Jo. Pak teda tohle z toho píkon. Prostě výkon tohoto dát. Tak, v pohodě. Tak odpočíváme. Ještě patro. Už to bude. Jseš borec. Poslední. Tak, jo. Já tě úplně s tomu cítím, protože vím, že to prostě je hrozný. Jo. Jdeme mezi patírku ještě. Tohle a posledních pár skutků je to. Jo. Až na vrchol. Sedmička. Jo. Já mám šťastnou sedmičku. Dobrý. Poslední sedmička. Jdu to odpočítávat. Tak. A budeme čukat lidi. 9, 7 asi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo. Mám 7 jako. Ale. Jsme tady. Mám začukat. Já jdu schovaný, jo.
chodí. Kvalitíku, máme kliku. Ty blázne. Ale je tě vítá, on tě vítá. Dej ho starovat, až ho nestrávají. Má na svou výkon, dej ho prosím tě a komorníku. Ty si ze mě děláte. Ty se teď posereš. Počkej, dej ho prosím tě stranou, dej ho vystrčí. Ne, stranou, nestrčí, neboj se. Co, dej to vystrčí. Však ty tady nejsi. Co? Ty tady nejsi. Stačí do něj, stačí do něj. A je tak, ne. Ty tady nejsi, tak on ho lítá. A nikomu to nevadí. Počkej, nebo ty si... Já vím, ale on nestrká, kámo. Nestrká, ne... Tak jenom ho zavři na minutku. On nestrká. Dobře, tak ho zavři na minutku. Nedavřu ho. Můžeš ho zavřít na minutku? Ne. Já mám dobrou zprávu, chci to říct, aby do něj nestrkal. Tady můj bodyguard, jo. Tak pes je pustěný, ale když jsi a rozdíl půjč, tam si myslí, že máš jako opacnout. Jo, dobrý, tak už tam leží, dobrý, tak si sedni. On nic nedělá. Jo, dobrý, tak si sedni a poslouchej dobře, sedni si. Nevadí, tak, poslouchej dobře. Nevadí, že jsem tady. Co se práš za blbosti? Jo, tak promiň. No. Takže poslouchej. Věci. Byli jsme pro důchod, tam je zavříno. Jo, to poslouchej. Tak já poslouchám. Brone, tam je zavříno. Brone, v klidu. A mají otevřeno až od jedné hodiny. My jsme mezi tím, že pojedeme na Palouček zjistit situaci. Tam byla míla psychožena a hned, když ho viděla, řekla mu, hned se otoč a běž do prdele. Tebe? Hned ho vyhodila. Ty vole. Není bydlení, odkaž přišel, tam se vrať. No. Takže tím to je vyřešeno, dědeček bude tady, my zítra. Poslouchej, může tady být? Ano, však on už ani, počkej, běž, pro ne. On už ani nepůjde. Ne, on nedělá. Já nebude tady. Už za ním nepůjde, možná na návštěvu, My zítra spolu zajdeme pro důchod, já si ho vezmu k sobě v pátek, na vejkend, ještě se o všem pobavíme, potom možná by to bylo 100% a když tak v pondělí uděláme pas a tak dále. To znamená, že to dopadlo, jak to bylo ve scénáři. Lidičky, jak to bylo, tak já jsem teď volal s Hankou. Nebo v práci mala pauzu. No. A hovorím, dědeček mi... Jo, počkej, tím si dáš všechno, co má v kapsách. Bodyguard mi to... Odešel. Odešel. Dávám sem, jo, všechno. A já jsem pověděl Hanke, co kdyby jsme si vzali Edik. Edik. Jo. A to by... To je vynikající joint. Tady máš telefon, zíbečku, no. Ale já jsem jinak, že ho neviděl tu Edi. Tak nevím, jak to vypadá. Jo, ty bys chtěl tady mít Edi. Anka je bojá, těme to už jebe. Ale ty chce. Takže, situace je taková. Dědeček Zíbeček se rozhodl a zůstane s náma, s tebou, zůstane, bude jít ke mně. A teď si dáme, co? Dáme si podle scénáře kapičky. Tak, jo, Míla. Kapičky, pustíme si videozák. Mílu budeme navštěvovat, můžeme ji navštívit, ale ona říkala, že je u toho chlapa teď. A hned mu řekla, jen se a už se otoč a běž pryč. My jsme se o tom bavili. Takže my jsme měli strach a dopadlo to. Ty jsi ještě tady nebyl, Aleši, my jsme se o tom bavili a jsem tak, to povedal. Jinak já jsem teda řekl ve videu, že ti dám pusu. Komu? A je. No. Tak to tam bylo a lidičky se to viděli. Nebo my jsme lidi, kteří mají srdce a mají lidi rádi. Tak. No. Jinak teda Zíbeček řekl, že máte zlatý srdce oba dva a... Hele, klobouk, nebo čepici, mám na ruby. My jsme se, dobili jsme na ruby, protože on má mikinu. A to je nová čepice. To je štěstí. To není štěstí. Pravda, to tě dvadíš. To je štěstí na ruby. Hele, a Brno dokonce vypadá, že i má, a už Zíbečka taky rád, mě připadá, vidíš? Však ale, keď tu nesi. No, tak je v pohodě. No, on... Až teda, když tě nehryzne. Nic, on nic nedělá. Jenom když tě nehryzne, tak je v pohodě. My chodíme. No, tak dobré. Nic, Zíbečku, my jsme domluvení. Zítra já se stavím nějak, třeba, já nevím, ve dvě, to jedno, no, to je... a pojedeme tam a dáme si nějaký nákupeček a pojedeme k nám. Jo, dobře. A dáme si ten film. Jo, dobře, jo? Tak... Dobrý, tak zítra, jo? Čau. Čau, zítra, čau. Nemaj zač, čau. Bronku, trhej, Brone, trhej. Čuval jsi, jo? Brone, trhej, tam je ten hrafe. Jo, vidím to. To je už, jak náplatnění, posadu. Já dám to srandu. Zavři, pojďme se tam. Počkej, Brone, tam. Čekám hlubu! On žádný, to je závodný. Jdeš mě provodit? Pojď mě provodit. On tady trošku hlučil, až není rušení ještě klidu. Takže poslouchej dobře. Teď to ještě celý uzavřu. Protože já jsem hlařoval, aby on slyšel. Protože on neslyší.
Byli jsme tam pro důchod. Normálně osud tomu chtěl, aby zrovna bylo zavříno o 10 minut. Mm-hmm. To znamená, že poslouchej dobře, bylo zavříno, měli jsme 2 hodiny, co budeme teď dělat 2 hodiny. Mm-hmm. Pokud bomby přijel na palouček a měl u sebe peníze, tak by to třeba dopadlo jinak. Ale celou dobu jsem vlastně trošku dojel takticky. Ne, já jsem byl, promiň, že zkladka no. Skoro toho, já jsem byl s Vangou, nebo má rekordu, tak jsem pověděl, že šel a za tou Milou a hovorím, že on teď je o peníze. Tak hele, on mi to i povídal. Pastor Fany. Že, počkej, jak se tam zpomínám. Přesně, že tě přerušu. Celou dobu on už to zjistil a já jsem o něm, když jsem mu to všechno řekl, že vlastně přišel o 60 tisíc, co on si přivez, plus 3x13 důchody, takže vlastně 100 tisíc mu prošutrovalo. On to uznal, pojďme. A furt byl, poslouchej. Furt byl nalomenej a furt nevěděl, jestli teda má jí s ní být nebo ne. My jsme tam zastavili, šli jsme k ní a ona mu hnedka řekla, můžeš se otočit a vrát se odkaz přišel. Ale to bylo vynikající. To bylo ale to nejlepší, kámo. Kdyby mu řekla, dědečku, cipečku, pojď se. Ale ona však mě ráno vykladal, že jak ho miluje a chce být. Jo, ale poslouchej mi, co říkám. Ona mu řekla, můžeš se otočit a okamžitě běž, odkaz přišel. Ale to bylo to nejlepší, protože kdyby ona mu řekla, cipečku, buď tady, takže oni dneska řešili pro důchod a bylo to vyřešeno. Ano. Takže to dopadlo právě úplně nejlíp. Takhle jsem to nečekal. Takhle se to dopadne, já jsem nečekal, tam bude. My jsme si povídali. To ukazuje srdce. Ještě nebyl si u nás ráno a my jsme si povídali, já jsem povídal o sebe, tak má jedna piča ojebala a hovorím, a těma možno ojebe, ale ty si rozhodni sám. On se nemohl rozhodnout. No, on se bál, že já ti nemůže povídat. Lebo jak by jsem ti to povídal, že to udělej tak, tak by si myslel, že já... Ovlivňuješ. No, ano. Hele, ale on měl i v hlavě, že by třeba i naštěvoval, že by byl u vás, ale to se bál říct. To mě řekl v autě, že si myslel, že by mohl naštěvovat. Já říkám, ano, vy to nejlepší. Takže já jsem mu řekl, že ji můžeme naštěvovat. A on mě pak řekl teď v autě, ale jenom občas. Takže už viděl, jak se k ním zachovala, pochopil, že jsou ty peníze. Takže jak jsem řekl, já si vezmu zítra. Bude u nás, třeba do neděle, s ním ještě pohovořím, nesmí už přijít do styku k Míle. Ne. Nesmí, aby mu ani volala, já to budu hlídat, aby mu třeba zavolala nějak, že se můžu ovlivňovat. Nesmí s ním přijít do styku. Je to jedna, kdyby jsem povedal, že svině, tak bych urazil svině, lebo svině je lepší. To je pravda, no. Ale vyřešilo se to, jak to mohlo úplně nejlíp. Aleši, mě to se děte tam. No, jestli ho nezáklý trapez. Ne. Ty vole, asi nemáš na zákry, počkej. Zeptej se mě a já teda budu muset... No ty jsi netvičil zase, tak... Má docela. A zkus mluvit. Ukáž? Ty vole, ty to dáš od hlavy. Tak, zeptej se mě, já pojedu. Dobre. Co jsi mě si zeptat? No, chtěl jsem si něco něco zeptat. Zeptej se, lebo my, já jsem byl teď u Vietnamce. No. Tam dal, no. Co jsem děl. No. A ty tam máš, ale ty kapičky. Nemám. Tak ty kapičky sem. Včera jsem ti dal 500. Já ti dám. Ne. To už není 500? Ne, tak to má Hanka, to Ne, já nemám tam kapičky, kámo, ale v autě. Mě to? Nebudu to típat, nemám tam kapičky. Pojď se podívat, že nemám. A já myslel, jo, já myslel, že to myslíš vážně, nemám. Fakt nemám, tady mám světlo, který si musím teda nechat vyměnit. Lidičky. Rokinku, čau, Rokine. Mám tady vodu. Rokine, čau. Já chci, aby se lidi sváli. Jo, naužím se, lehže už nejsou prachy, když včera byly, už normálně, prachy já už si nerozumím čemu. Prachy jsou furt. Zase stavím a kdyby něco volej. Hlavně, ale nemůžem si udělat prosím prdelo, tě, hlavně prosím tě, víš to udělej. Můžem si udělat prdelo s Alice. Uděláme. No. Víš to udělej, prosím tě. Běž tam a vypni mu ten mobil radši. Můžu ho poprosit? Ona mu nebude volat. Kdyby náhodou, vypni ho, jo. Dobře. Já budu volat tobě, vypni mu. Ne, to se neboj. První si udělej, vypni ho, jo. Já jsem to zapomněl. No, originál. Dobrý, originál. Je bingos? Hele, kluci, lidičky, čau a je bingos. To bylo to nejlíp, jak mohlo, je bingos, vypni mu ho, jo, vypni, no, vypni, dobře. Vypni, jo. Takže prdolos, komolník, jede veliké petalice. A už fakt ani nevím, co si dělá prdel nebo nedělá prdel, mám v hlavě, řekl bych, opět. Happy náladu. Takže co bychom řekli úplně závěros? Ročinku, počkej. No jo, ročinku, ty jsi borec. Lidi, jak jsem říkal z začátku, že dědeček Hříbeček, nebo myslím mu to úplně luxusně, doufám, že jste pochopili, že je mentálně ready. Nicméně, všechno
chtěl osud tak, aby to do sebe zapadlo a Dědeček Hříbeček se dostal zpět. Jak jsem řekl, pojede ke mně. Tam ještě s ním pohovořím. Nesmí teda už přijít do žádného styku s psychoženou s Mílou. Víme teda, že to dopadlo, jak to dopadlo. A ten pas a to moře, které třeba psali lidi, že nevěříte, že ho vezmu, lidi. Já teda ještě s ním pohovořím, aby to bylo na 100%. Uděláme to v pondělí. Těšte se na další dílosy, těšte se na dílosy u mě doma. Dáme si dobrý gáblík, já si dám taky. A... Počinku, počkej. Co si o tom myslíte, lidi? Klasicky. Takže máme tady úplný speciální závěros, jelikož jsem teď před kaufičem, skočím si roky elektry pro co? Jasně, mají vejcost akci a já jsem takzvaný vejcost road. Nicméně celou dobu mě to vrtalo všechno v hlavě a přišel jsem lidi na to, na co jste zřejmě už přišli i vy sami. Že někdy pár minut, teď to bylo řádově opět si myslím sedm minut, samý sedmičky. O 7 minut vlastně bylo zavřeno, nebo bylo 7 minut po zavíračce na poště. Pokud bychom přišli před zavíračkou a stihli vybrat důchodos, Dědeček Hříbeček by přišel za Mílou, ona by řekla mu tu, jeho, nebo tu její story a on by ukázal, ale já mám peníze. Jak by to lidi dopadlo? Takže 7 minut rozhodlo o budoucnosti Dědečka Hříbečka.